Strana 24, cvičení 2, přečtěte si zadání, přečtěte si úlohy, samostatně vyřešte a potom se podíváme, anebo si porovnáme řešení. Tak jakým výsledkům jste se dopracovali? Tak jdeme se podívat na Ačko. Hrnci se vaří čtyři vajíčka. Jedno vajíčko se uvaří na tvrdo za 10 minut. Za jak dlouho se uvaří čtyři vajíčka? Tak, k čemu jste se dostali? No, uvidíme. Takže v hrnci máme 1, 2, 3, 4 vajíčka. Chceme je vařit, nevíme, kolik času to spotřebuje. Víme, že ale jedno vajíčko v takovém hrnci uvaříme za 10 minut. No a teďka to asi trošku zavání tím, že bychom jedno vajíčko 10 minut, čtyři vajíčka čtyřikrát více. Ne, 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 ne. Pokud ta vajíčka vaříme současně v jednom hrnci, tak to uvaření trvá zase 10 minut. Mám pravdu? Čtyři vajíčka se uvaří za deset minut. Musíme vařit současně. Ano, tak je to 10 minut. Tak, nechali jste se nachytat nebo ne. Béčko. Jsou dvě sestry. Dvě sestry. Každá z nich má jednoho bratra. Kolik je v rodině sourozenců? Svádí to k tomu, že tahle má jednoho bratra a ta má také jednoho bratra. Ale to už potom nemá jednoho, ale má každá sestra dva bratry. Takže tudyhle cesta nevede. Je tady jasně napsáno, že každá z nich má jednoho bratra. A co kdyby měli společného bratra, když už jsou v té rodině? A potom už to platí. Každá z nich má jednoho bratra. Čili v té rodině jsou tři sourozenci. Hm? Mají společného bratra. No a co ty? Co to C? -čko? Co ty hodiny? Hodiny se spožďují o minutu denně, panejo to už nejsou hodiny, ale spožďovadlo. Mohou se v únoru spozdit o půl hodiny? Tak, tady jsou minuty, tady je půl hodina, půl hodiny. Kolik je to minut? No, když celá hodina je 60, tak půl hodiny je 30 minut. No, a už to, už to vidíte. 30 minut, 30, O minutu denně. Kolik má únor dní? 28, maximálně 29, ale 30 ani náhodou. Takže v únoru, když počet dní v únoru je menší než 30, a to vždycky, tak se nikdy nemohou spozdit o půl hodiny. Vždycky maximálně o 29 minut. Je to tak? Hm, přesně, jak to říkám. Tak tady je to ještě potvrzeno, no tohle to byly spíš takové úvahové logické úlohy. Doufám, že jste si s nimi dobře poradili.